Co mám, já jsem nevěděla, jakou mám za zádama. Mám se vám posunout? Mám se vám posunout? Kdybych mohla od pátku, a kdybych mohla, tak už jsem zpátky na černý. No, já jsem z toho nešťastná. Já už jsem červenou měla, ale nejsem schopná se na to zvyknout. Nemůžu koukat sama na sebe. Jak se máte, Moni? Já už jsem vás neviděla jakou dobu. Jezdíte na plavčo? No. A jezdíte úterky nebo čtvrtky? Úterky nebo čtvrtky? Tak ve čtvrtek kafe, jak seš na to? Ve čtvrtek kafe, jak seš na to? A je to. Martin bude v práci, tak je mu to jedno. Super. Ahoj Martí, ahoj kluci.
ráno jsem odjížděla odsud za sluníčka. Ahoj. Do it!
Hasa. Teda svým ošetřováním kecá. Yeah.
Včera jsme měli volno, Roman měl volno, protože ta jeho kmotra, ta teta Stepanu, jsme slavili, s manželem slavila 90. na myslivně, tak to, tak jsme byli tam, byli jsme zvaní na to, tak to bylo jako v pohodě, fajn. A byli jsme i docela brzo doma.